dneska jsem tu s Danielkou. Ahoj. A dneska jsem tu s Sofinkou. Ahoj. Zdravím všetkých Sofínken. A dneska budeme natáčet abesedu. A kdybyste nevěděli, tak já jsem jeho sestra. A teraz a jdeme. A teraz Tam je A, B, E. Co to máš? Nemůže to, že iba Do. Ahoj. Pozdravujem vás. To je Halušek. Ahoj, pozdravujem vás. A toto je Slepička. Ahoj, pozdravujem vás. A to bylo už všechno videa, napište o komentáři. A ako sa máte?